Dobrý den, vítám vás u videonávodu na téma průřezy v kontingenčních tabulkách. Hned na úvod je vhodné říci, co jsou průřezy a kdy se s nimi můžeme v praxi setkat. Průřez je novým nástrojem pro filtrování v kontingenční tabulce a umožňuje interaktivnější a zábavnější formou zobrazovat jen ty údaje, které chceme. Je dostupný v Excelu od verze 2010 a jen v souborech s koncovkou XLSX. Ukážeme si na příkladu, jak průřez aktivovat a zvolit pro něj vhodná nastavení. Pro tento videonávod použiju cvičnou tabulku, která eviduje služební cesty zaměstnanců naší imaginární firmy. Mám zde jejich jména, země, do které cestovali, za kolik a kdy. Udělám si z ní kontingenční tabulku, postavím se do tabulky a na kartě vložení vyberu kontingenční tabulka. V dialogovém okně zkontroluji oblast a dám si ji třeba na nový list. Tento obrázek reprezentuje budoucí kontingenční tabulku, je to model, který se ukazuje od té verze 2007. Kdo má radši starší model, dá se přepnout, a nebo se ukazuje ve výchozím stavu v XLS souborech. V této tabulce bych chtěl evidovat například jména těch lidí, ty si přesunu ze seznamu sloupečků do popisku řádku, aby se mi hezky ukázaly. A u nich například částky, kolik celkem stály jejich služební cesty. Částku přesunu do hodnotové sekce, kde se mi ukážou souhrnné součty. Tak, teď vidíme u všech lidí, za kolik celkem jejich cesty byly. Dále bych si chtěl evidovat, do jaké země cestovali, případně si podle ní filtrovat. To jde dvěma způsoby, buď využít pole země do filtru sestavy, anebo pomocí toho tzv. Průřezu. První ukázka se bude týkat filtru sestavy. Přesunu políčko země do sekce filtr sestavy, které je nad tabulkou. Zde a v něm si u toho políčka vše šipkou mohu vyfiltrovat například jenom Českou republiku. Takto funguje standardní filtrovací postup. A teď vidím jenom lidi z České republiky nebo země, do které cestovali a u nich částky. Druhý způsob vyzkoušíme pomocí takzvaného toho průřezu. Na kartě možnosti ke kontingenční tabulce je ikona vložit průřez. Znova říkám, že je dostupná pouze v XLSX souborech a ve verzi 2010. Kliknu na tuto ikonu a ukáže se mi okýnko, v němž zvolím, jaké pole by mělo pro to filtrování být použito. Já si vyberu zemi. Toto je průřez. Průřez je nástroj pro filtrování, v němž vidím barevně právě vybranou zemi Česká republika. Je to navzájem propojené i s tím filtrovacím polem, čili ať udělám změnu buď ve filtrovacím poli nebo v průřezu, tabulka se mi ukáže právě pro tu vybranou zemi. Například zkusíme dát Německo nebo Kanadu a vidíte, že to krásně funguje. S podrženým kontrolem můžeme vybírat i více zemí najednou a až po puštění kontrolu a myši se nám ty země vlastně aplikují. Nyní se tyto země ukazují pod pojmem více položek ve filtru sestavy. Pro kontrolu se můžeme podívat. Průřezy mají svoji vlastní kontextovou kartu možnosti, která je zobrazená jen tehdy, když stojím na průřezu myší, je označen. Krom velikosti se na této kartě dá měnit zejména grafický design. Pokud vám dříve připadalo filtrování stereotypní, nyní si ho můžete oživit právě těmito barvami. Funguje to velice jednoduše. Tím můžeme grafický design ukončit a ještě si ukážeme, jak se dá průřez použít na filtrování několika kontingenčních tabulek najednou. Průřez umožňuje filtrovat i několik kontingenčních tabulek najednou, pokud vycházejí ze stejného zdroje dat. Kontingenční tabulky přitom mohou být i na různých listech. Nyní si to ukažme. Přesunu průřez doprava
A pro urychlení skopíruji první kontingenční tabulku jejím označením a kombinací kláves Ctrl-C a do prázdné buňky Ctrl-V vytvořím její přesný duplikát. Klávesou Escape kopírování ukončím. Také bych mohl vytvořit tabulku novou přes kartu vložení a kontingenční tabulka z listu služební cesty. Nyní zpět k průřezu. Označím si ho a na kartě možnosti najdu ikonu připojení kontingenční tabulky. Ta rozhoduje o tom, která tabulka bude tímto průřezem ovlivněná. Tabulka druhá je kopií té první, proto se nám tabulky obě propojily současně automaticky. Pokud chci toto připojení zrušit, mohu to file 5 škrtnout. Čísla tabulek se nám dělají automaticky podle toho, kolik jste jich mezi tím vytvořili, tím se nenechte zmást. Jsem spokojen, dám tlačítko OK. Nyní po výběru země se nám obě tabulky budou filtrovat společně. K tomu je průřez. Navrácení do všech zemí zrušíte filtr tímto tlačítkem a vymazání samotného průřezu stačí udělat klávesou Delete. Děkuji za pozornost a při dalším videonávodu se těším na viděnou.